வந்தேகம் ஸ்ரீ குரு ஸ்ரீயுதா பதகமலம் ஸ்ரீ ஓம் நமோ பகவதே வாசுதேவாய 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 Tak, čteme z kapitoly 6, Sankhya Yoga, text 10. Yogi Yunjita Satatam Yogi Yunjita Satatam Atmanam Rahasi Stita Atmanam Rahasi Stita Ekaki Atta Chittatma Ekaki Atta Chittatma Nirashir Aparigraha Nirashir Aparigraha Yogi Yunjita Satatam Yogi Yunjita Satatam Atmanam Rahasi Stita Atmanam Rahasi Stita Ekaki Atta Chittatma Ekaki Atta Chittatma Nirashir Aparigraha Nirashir Aparigraha Yogi Yunjita Satatam Yogi Yunjita Satatam Atmanam Rahasi Stita Atmanam Rahasi Stita Ekaki Atta Chittatma Ekaki Atta Chittatma Nirashir Aparigraha Nirashir Aparigraha Yogi Yunjita Satatam Yogi Yunjita Satatam Atmanam Rahasi Stita Atmanam Rahasi Stita Ekaki Atta Chittatma Ekaki Atta Chittatma Nirashir Aparigraha Nirashir Aparigraha Yogi Yogi Transcendentalista Transcendentalista Yunjita. Yunjita. Musí soustředit ve vědomí Krišny. Musí soustředit ve vědomí Krišny. Satatam. Satatam. Neustále. Neustále. Atmanam. Atmanam. Sebe. Tělem, myslí a sebou. Sebe, tělem, myslí a sebou. Rahasi. Rahasi. Na místě v ústraní. Na místě v ústraní. Stita. Stita. Být takto umístěný. Být takto umístěný. Ekaki. Ekaki. Sám. Sám. Yata chittatma. Yata chittatma. Být vždy opatrný v mysli. Být vždy opatrný v mysli. Niráší. Niráší. Aniž být přitahován čímkoliv jiným. Aniž být přitahován čímkoliv jiným. Aparigraha. Aparigraha. Být prostý pocitu přivlastňování si. Být prostý pocitu přivlastňování si. Překlad. Transcendentalista by se měl vždy snažit soustředit svou mysl na nejvyšší já. Měl by žít o samotě, na odlehlém místě a vždy pečlivě střežit svoji mysl. Měl by být prostužeb a majetnických pocitů. Výklad. Krišna je realizován v různých stupních jako Brahman, Paramatma a nejvyšší osobnost božství. Sručně řečeno, Krišna vědomí znamená neustále se zaměstnávat transcendentální láskyplnou službou pánu. Avšak ti, kdo jsou připoutáni k neosobnímu Brahmanu či lokalizované na duši, jsou také částečně Krišna vědomí, protože neosobní Brahman je duchovním paprskem Krišny a na duše je všeprostupujícím částečným rozšířením Krišny. A tak impersonalista i meditující jsou také Krišna vědomí, nepřímo. Krišna vědomý člověk přímo je nejvyšším transcendentalistou, protože takový oddaný ví, co je míněno Brahmanem a Paramatmou. Jeho poznání absolutní pravdy je dokonalé, když to impersonalista a meditující jogín jsou neustále, jsou nedokonalé Krišna vědomí. Nicméně všichni tito zde dostávají pokyn, aby se neustále zaměstnávali svými určitými činnostmi tak, aby mohli dříve nebo později dojít nejvyšší dokonalosti. Prvním úkolem transcendentalisty je soustředit mysl vždy na Krišnu. Člověk by měl neustále myslet na Krišnu a nezapomenout na něj ani na okamžik.
Soustředěnost mysli na nejvyššího se nazývá samády, neboli trans. Aby soustředil mysl, jedinec by měl zůstávat v ústraní a vyhýbat se rušivým vlivům vnějších objektů. Měl by být velmi dbalý přijímat příznivé podmínky a vyhýbat se nepříznivým podmínkám, které ovlivňují jeho uvědomění. A plně odhodlaný, neměl by toužit po nepotřebných hmotných věcech, které by ho svazovaly majetnickými pocity. Všechny tyto dokonalosti a opatření jsou dokonale vykonávány, je-li člověk Krišna vědomí přímo, protože přímé Krišna vědomí znamená sebeobětování, ve kterém existuje velmi malá pravděpodobnost na materiální majetnickost. Srila Rupa Goswami charakterizuje Krišna vědomí tímto způsobem. Anasaktasya visayan yatarham upayunjata. Nirbande Krishna sambande yuktam vairagyam uchyate. Prapanchikataya buddhya hari sambandhi vastuna. Mumukshubhih parityago vairagyam palukatyate. Když člověk na ničem nelpí, avšak zároveň přijímá vše v souvislosti s Krišnou, je patřičně umístěný nad majetnickými sklony. Na druhou stranu ten, kdo vše odmítá, neznaje souvislosti dané věci s Krišnou, není tak úplný ve svém odříkání. Krišna vědomý člověk dobře ví, že vše patří Krišnovi a také neustále prostý pocitu osobního vlastnictví. Jako takový netouží po ničem na svůj vlastní osobní účet. Ví, jak přijímat věci příznivé pro Krišna vědomí a jak odmítat věci nepříznivé pro Krišna vědomí. Je vždy netečný vůči hmotným věcem, protože je vždy transcendentální a je vždy sám. Nemá je co dočinění s lidmi, kteří nejsou Krišna vědomí. Krišna vědomý člověk je tedy dokonalým jogínem. Om Ainana Timirandasya Giranjana Shalakaya Chakshur Unmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhishtam Shtapitam Yena Bhutale Svayam Rupa Kadamayam Dadati Svapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yukta Parakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatam Vitantam Sajivam Sadvaitam Savadhutam Parijana Saitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sahagana Lalita Shri Vishagan Vitamscha E Krishna Karuna Sindha Dina Bandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gorange Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Shute Devi Pranamami Hari Priye Pancha Kalpata Rubhyascha Kripa Sindhu Bhavacha Padidanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namah Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prishtaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swaminiti Namine Namaste Saraswate Deve Goravani Pracharine Nirvishesha Sunyavadi Paskatri Shakarine Yogi unjita satatam atmanam rasi stita ekaki yatta cittatma nirashira parigraha. Transcendentalista by se měl vždy snažit soustředit svou mysl na nejvyšší já, měl by žít o samotě na odlehlém místě a vždy pečlivě střežit svou mysl. Měl by být pro tužeb a majetnických pocitů. Tady Prabhupád nám píše, že cíl každého transcendentalisty je, nebo by mělo být, zaměřit svou mysl na Krišnu. Ať už je to karma yogi, jnana yogi, nebo bhakti yogi, tak cíl je soustředit svou mysl na Krišnu. A taky cíl spirituálního života je milovat Boha, milovat Krišnu. A tyhle věci jdou dohromady, protože jen pokud někoho miluji, tak na něj dokážu myslet pořád. Takže pěstování si lásky
ke spirituálnímu mistrovi, jak i Krišnovi nám pomáhá, pomáhá na ně myslet neustále. A to je cíl spirituálního života. Yoginama písarvejša matkate nantarátmana šadhávam bačate jomam samé yuktatamomata. Největší jogi je ten, který neustále myslí na Krišnu s láskou. Samozřejmě my můžeme na Krišnu myslet v různých nastaveních. Nemusí to být nutně s láskou. Třeba Kamsa nebo Šišupal taky mysleli na Krišnu, ale chtěli ho zničit, chtěli ho zabít. A Krišna byl tak milostivý, že jim dal osvobození, protože i tak mysleli na formu Krišny. A to je vlastně tak mocné, že i skrze to, že byli ve vztahu nepřátelství ke Krišnovi, tak dosáhli osvobození z tohoto materiálního světa. A tady to je v kontrastu s Mayavádými, tedy těmi, kteří říkají, že Krišna nemá formu. Tak ti osvobození nemůžou dosáhnout. A existuje spousta cest, karma yoga, jnana yoga, a hatha yoga, a která z těch jog je nejjednodušší a nejpraktičtější. A to tady Prabhupád taky zmiňuje. Když my použijeme všechno ve spojení s Krišnou, když uvidíme za vším Krišnu, tak bude pro nás nejjednodušší i na Krišnu myslet. Nirbande, Krišna sambande. Krišna sambande ve spojení, ve vztahu s Krišnou. A takhle se máme příležitost s ním neustále spojovat. A je pravda, že vše náleží Krišnovi. Vše je Krišnovo. A vše je svou podstatou spirituální. Takže my máme příležitost kultivovat tady to vidění, jak všechno patří Krišnovi, a využívat to pro Krišnu. A tedy nic není svou podstatou Maya. Maya je naše iluze. Maya je to, co není. Takže pokud si pleteme něco s něčím, pokud kus klacku, nebo pokud hada považuji za kus klacku, tak jsem v iluzi. Stejně tak, pokud tady to, co mám okolo, považuji, že je to určené k mému požitku, tak jsem v iluzi. Ale nic není svou podstatou iluze. Ty věci jsou dočasné, ale to neznamená, že jsou falešné. A teďka, jak k tomu prakticky přistoupit, když všechno je vlastně Krišnova energie? Musíme kultivovat inteligenci, schopnost rozlišovat. Vlastně esenci spirituálního života je schopnost rozlišovat. Vidět, kdy my se snažíme ukájet své smysly, kdy k věcem a k aktivitám přistupujeme v duchu toho, že si my budeme užívat, anebo jestli přistupujeme k věcem a k aktivitám v tom duchu, abychom potěšili svého spirituálního mistra a Krišnu. Taková flaška slivovice, to je spirituální energie Krišny, a zároveň, aspoň tady v těch nižších stádiích spirituálního pokroku, kde se nacházíme, tak je pro nás určitý přijmout pravidla. Protože ta flaška vodky je sice spirituální, ale
když se napiju, tak mě to velmi pravděpodobně bude vést dál od Krišny. A takhle, když jsme potom schopni vidět skrze následování disciplíny spirituálního mistra, tak jsme schopni vidět víc a víc spojitostí s Krišnou, protože my si to můžeme mentálně v mysli říkat, že ta flaška vodky nebo ten smažený řízek je Krišnová energie, ale ve skutečnosti budeme mít ten, jak tady Prabhupád píše, ten majetnický pocit a ten pocit, že to je pro náš, že si tím budeme užívat. Vlastně tady ten proces bhakti yogi Krišna vědomí je proces transformace. Není to proces eliminace. My máme příležitost transformovat náš duch požívání si na ducha, aby si užíval Krišna. Je to proces transformace. Čemu tady v tomu procesu transformace čelíme? Vlastně je to takový nános na našem srdci, jsou to anarty a to jsou nepotřebné věci. To jsou věci, o kterých si myslíme, že je potřebujeme, ale ve skutečnosti je nepotřebujeme. Například, že jo, myslíme si, že potřebujeme takovou spoustu věcí. Abychom byli šťastní a spokojení, že potřebujeme dům, rodinu, manželku, děti, auto, peníze, kariéru, vzdělání, tituly, že potřebujeme spoustu přátel, abychom byli šťastní a spokojení. A tady to jsou všechno anarty, kterých máme plno. Tady bych přečetl vlastně, co o tom říká na přednášce Štyla Prabhupád o anartách. Vlastně tady to je přednáška z roku z dubna 75. Cokoliv, co jsme udělali, jednoduše anarta, bez jakéhokoliv významu. Ale pokud řekneme, lidé nás budou kritizovat, že proč využíváte tady to auto, proč využíváte letadlo. Ale naší taktikou je, že můžeme využít jakoukoliv anartu ve službě Krišnovi. To je naše taktika. To znamená, že vy jste vytvořili nějaké anarty, ale my můžeme využít dokonce tyto anarty ve službě Krišnovi a učinit je smysluplnými. To je naším zaměstnáním. Takže to vyžaduje čas. Ale aspoň věci, kterými jsme zbytečně obtěžkáni. Jsme obtěžkáni tolika zbytečnými věcmi. A takže naše takzvané nezbytnosti života se sníží. Anarta u upasamam. Ačkoliv řídíme auto, nemyslíme si, že je zásadní. Ale ti, kteří jsou pohlceni civilizací, ti si myslí, že je zásadní. To je ten rozdíl. A náš Aktašya Vishayan. Náš proces je, že musíme kázat. Takže musíme jít do Spojených států. Takže pokud se tu nachází letadlo, proč bych měl plýtvat svým časem? Jednoduše ho využiju. Takže my nepohrdáme materiálním pokrokem. Ale jednoduše varujeme. Nezapomínejte Krišnu jednoduše pro záležitost materiálního pokroku. To je Krišna vědomí. Neodrazujeme vás, ale když jste vytvořili, vynalezli něco materiálního, využijte to pro Krišnu. A nás jak ta sjaví se já. Nelpěte na autu, ale využijte ho proto, abyste jezdili rychle kázat.
A to je všechno, abyste jezdili rychle šířit Krišna vědomí. Tady to je vyžadováno. To je rada Rupy Gosvamího. Neumírejte pro nedostatek aut. Ale když dostanete příležitost jít rychleji, než chodit, měli byste to využít. Nirbande Krishna Sambande Yukta Vairagam Učate. Toto je vyžadováno. Že všechno zapojené v Krišnově službě. To je Yukta Vairagya. Ne Falgu Vairagya. Takže tady to byl Prabhupád. Vlastně Palgu Vairagya znamená falešné vzdání se, falešné odříkání, kdy se něčeho odřeknu na základě toho, že to je mája, protože nic není mája, moje koncepce, moje představa o tom předmětu je mája. Takže naším procesem je všechno, snažit se všechno využít v procesu Krišna vědomí a tím, jak postupujeme, tak jsme schopni víc a víc věcí a aktivit zaměstnat v Krišna vědomí. A vlastně ty anarty, to jsou věci, které si myslíme, že potřebujeme, že to jsou naše nezbytnosti. A tímto se k nimi stáváme připoutáními a vytváříme plány. Pokud budu mít tohle, budu šťastný. Až budu mít tohle, budu naplněný. Až budu mít tohle, budu úspěšný. Ale vědomí, ze kterého vycházíme, je, že teďka jsme nespokojení, že teďka jsme nešťastní. Protože si říkáme, až budu mít tady ty věci, až budu mít tohleto. Takže naše současné vědomí je, že jsme nespokojení. A to je jeden z jasných znaků materiálního života. Vlastně bhakti yoga je proces, aktivita, ke které nic nepotřebujeme. Je to jediný proces, ke které nic nepotřebujeme. Dejme tomu, že chci zahradničit, tak potřebuju semínka, potřebuju nějakou půdu, potřebuju nějaké věci. Dejme tomu, že chci jezdit na koni, potřebuju koni. Dejme tomu, že chci obhajovat lidi u soudu, tak potřebuju právní vzdělání. Pořád tady v tom materiálním světě naše materiální vědomí potřebujeme něco. Ale bhakti yoga, vědomí Krišny, je jediný proces, ve kterém nepotřebujeme nic. Savai pum samparu dharmo yato bhaktir adokshaye. Ahaituki apratihata yayatma suprasidati. Ahaituki. Haitu znamená příčina nebo důvod. Vlastně tady ten proces našeho nejvyššího zaměstnání, proces spojování se s Krišnou, je proces, do kterého nemůže přijít žádná materiální příčina. Neexistuje žádný materiální důvod, který by nám znemožnil tady ten proces vykonávat. Do té míry, do které jsme pohlceni, tady v těch anartách, v těch, jak Prabhupád říká, nepotřebných potřebnostech, tak do té míry budeme mít také tendenci o tady těch věcech mluvit. V Bhagavatamu je řečeno, Shrota Vyadini Rajendra Nirnam Shanti Sahasrasa Apashyatamam Atmatatvam Grheshu Grhamedinam. Takže ti, nebo pokud do té míry, do které máme v sobě tady tu potřebu, tady těch všech nepotřebností materiálních, tak do té míry budeme mluvit o všech různých tématech, kromě Krišny. Že jo? Budeme mluvit o své rodině, budeme mluvit o své kariéře, o svých úspěších někoho jiného, budeme někoho pomlouvat, někoho budeme chválit. Mm-hmm. Bude to taková přehršel příběhu, tak jako když se
lidi normálně sejdou, tak každý povídá ten svůj příběh, možná ten svůj příběh, jak se stal obětí, jak se stal chudákem, možná jak vydělal peníze, v čem uspěl a tak dále. Těch témat jsou stovky a tisíce. Ale ten, kdo je zapojený v procesu Krišna vědomí, tak ten má jenom jedno téma. To je Krišna. A čím víc budeme zapojeni do tady toho tématu, Šrinvatam Svakatá Krišna, Punya Shravana Kirtana, tak tím víc budeme čistit své srdce od těch nepotřebných potřebností. Hrdyantashtohya Bhadrani Vidhunoti Suricatam. Takže to máme příležitost asociovat s podobně zaměřenými lidmi. Stejně tak, když se chci stát lékařem, tak asociuji s těmi lidmi, kteří studují lékařství nebo už vystudovali a jsou zkušenými lékaři. Když se budu chtít stát úspěšným zahradníkem, tak budu asociovat s těmi, kteří mají zkušenosti v zahradničení. A stejně tak, pokud budu chtít činit pokrok, tak budu asociovat s těmi, kteří již pokrok udělali. A takhle skrze naslouchání budu mít příležitost činit pokrok a budu kultivovat svou schopnost rozlišovat. Svou schopnost rozlišovat od to, co je moje anarta, od toho, co je skutečné. A skvělým nástrojem naší asociace jsou knihy, které nám Prabhupád dává. To je perfektní nástroj, jak si kultivovat svou schopnost rozlišovat. A ještě na konci zmíním tady v kontextu toho verše, který říká, že transcendentalista by měl žít o samotě na odlehlém místě a vždy pečlivě střežit svou mysl. To se zdá, že tady ten verš doporučuje žít o samotě. A zároveň v 6. kapitole, o pár veršů později, Arjuna upřímně Krišnovi sdílí, že tady to je nemožný. Chanchalam Himana Krishna. Moje mysl je divočejší než vítr, nedá se skrotit. Takže žít v ústraní pro nás v tomto věku, v této době, není rozhodně doporučené, protože my nemáme tu schopnost kontrolovat svou mysl. Naším procesem je zapojit všechno, co máme, zapojit své tělo do služby Krišnovi. Tady o tom taky vypráví Prabhupád na přednášce z dubna 1976 a vypráví příběh o Bhaktisiddhantovi. Takže si přečteme. Můj guru Maharáž říkával, mám tu mi Kishera Vaishnav. Je mentální spekulace, že budu to takhle dělat. Raha, budu v odlehlém místě, budu pět. Toto nemůžete dělat, protože vaše mysl ještě není vytrénovaná. Toto je určeno pro tu nejvyšší dokonalostní fázi, pro to nejvyšší dokonalostní stádium, že cokoliv, že kdekoliv si jedinec může sednout a pět Hare Krishna a zůstat šťastným. Toto pro ta běžná stádia není možné. Proto můj guru Maharaj kritizoval. Mám tu mi Kishera Vaishnava. Protože je to všechno mentální spekulace, proto on kárá svou mysl. Moje milá mysli, ty se stala Vaishnavou? Mám tu mi Kishera Vaishnav, pratištara tare nijane raga gare. Tava harináma kevala kaitava. V odlehlém místě sedět dole, pět Hare Krishna. Pro tebe to je jen, aby si získala nějaké laciné materiální uznání a,
a podváděla lidi. Tak to můj guru Maharáš říkával. Takže se to nesnažte dělat. Neustále buďte zapojeni v Krišna, v Krišna aktivitách, v Krišnových aktivitách. A tím víc, čím víc jsme zapojeni v Krišnových aktivitách, tak tím si pěstujeme chuť a tato chuť nám pomáhá být čím dál tím víc zapojeni v Krišnových aktivitách vlastně. Když máme materiální život, tak pracujeme 8 hodin denně a jsme vyčerpaní. A když jsme plně absorbováni ve spirituálním životě, tak pracujeme 24 hodin denně a nejsme vyčerpáni. To je rozdíl mezi materiálním a spirituálním životem. Yogi yunjita satta tam atmanam rahasi stita ekakiyatta citta atmanani rasira parigraha. Transcendentalista by se měl vždy snažit soustředit svou mysl na nejvyšší já. Měl by žít o samotě na odlehlém místě a vždy pečlivě střežit svou mysl. Měl by být prost tužeb a majetnických pocitů. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama.